Tak jo, takže bude to skotská pohádka, proto mám ten kilt, proto je tady ten baret. A ještě je tady jedna věc, tady to víte, co to je? Kabelka, peněženčička, ne. Skotové tomuhle říkají sporán. Sporán, no, ne sporán. Sporák patří do kuchyně, já jsem by se mi asi nanešel. Takže kilt, sporán, baret. Pak tady mám ještě mapu po dědovi. Víte, co je na té mapě? Už jste si to tady říkali. Třeba to, co je tohle? A jaká? Královská. Ale proč? Protože ve Skotsku, a tady to je Skotsko, prosím pěkně na té mapě, ano tady. Tak ve Skotsku tam nemají pana prezidenta jako my, to ne. Tam mají... Paní královnu, výborně, ano. Další zajímavá věc, tohle, co to je? No, kompas, jasně, abychom věděli, kde je na té mapě sever. Na našich mapách je sever vždycky nahoře, tady je písmenko, no, ono je to anglicky north, ale mohlo by to být jako nahoře, takže víme, že sever je nahoře. Tohle je kompas, taky se tomu říká růžice, to je pravda. O tom jsou tady ještě další věci. No a k tomu se dostaneme, ono totiž je tady ještě jedna věc. No. Já tady v té dnešní pohádce nebudu hrát jenom sebe vypravěče. Jmenuju se v té pohádce Malcolm McDougall. Malcolm to je jméno, McDougall je příjmení. Takže ten baret tady je proto, že já v této pohádce budu hrát i mého bratra. A bratr to je dvojče. Nerozeznali byste od nás. Nás má sebe. Takže bratr je dvojče, je to farmář. Nosí baret, já ne. A bratr se jmenuje Donald McDougall. Takže je to jasné. Jo? Bez baretu jsem já, farmář Malcolm McDougall. A s tím baretem je moje dvojče Donald McDougall. Je to jasné? Tak jdeme dál. Takže farmář. To znamená, že bratr má farmu. Tady na tom ostrově Skye. No. A chová zvířátka. Takže kdo pozná, co je tohle? Ano, ale jsme ve Skotsku, takže jaká kachna? Skotská, výborně, jasně. A ta kachna se jmenuje Rachel. Rachel. Výborně. A další zvířátko? Beran. Beran, bratr pěstuje, chová ovce. A tohle to je beran, jak jste poznali, že to je beran? Beran. Má rohy, jasně. Ale jsme ve Skotsku, tak je to jaký beran? Skotský. A jmenuje se Cameron. Cameron, kachna Rachel, beran Cameron. Další zvířátko. Kočka. Ano, jsme ve Skotsku, takže jaká? Skotská. A teď pozor, vy znáte naše české kočky, že jo? Ukažte mi, jak mají uši, nahoru nebo dolů? Nahoru. Takhle nahoru, no. Skotská kočka, ne, ta má už takhle skopené. A tak se jí říká klapouchá. A tahle skotská klapouchá kočka se jmenuje Emma. Emma. Je to Emička kočička. No, takže víme, že je taková zvířátka a taky pěstuje zeleninu. Tohle to je těžké. Pejskovi se dostaneme. Co je tohle? U nás by to byla řepa nebo ta malá řepička, že jo? Ale ve Skotsku tam pěstují tuřín. Tuřín. Ale pravda je, že tuřín je zdravý jako řepa, o tom žádná. Takže už víme, že bratr má zvířátka, má tady tuhletu, má tady tuřín. No a teď je tady problém. Bratrovi na farmu chodí zloděj. Zloděj. Já vám toho zloděje ukážu, prosím vás. Slibte mi, že se nebudete bát. Není to hezký pohled, já vám to řeknu předem. Pro jistotu, kdyby někdo, nebo uděláme ještě jednu věc. Proti stresu, takže zhluboka se nadechneme. Klidně vydechneme, tak teď jsme se uklidnili. Kdo chce, tak se může řídit pro jistotu židličky nebo lavičky, tak. Ne, a nemějte strach, máte tady rodiče, kdyby se něco bylo. Tak já vám teď toho zloděje ukážu, takže moment. To je on. To je liška. Liška. To vůbec není stará. Je to liša.
Je to lišák vypráskaný zloděj, zlodějská a přijde vždycky, když si bratr odskočí nebo když si bratr zdříme. A potom bratr zjistí, že mu něco zmizelo. Marmeláda, no, nebo hroznový víno. Prostě cokoliv. Zloděj, Jamie, Bene, všechno. A bratra to štve a boreť by ne. Bratr pracuje, vydělává. A pak si někdo přijde a všechno mu sebere. To by se nelíbilo ani vám, že ne? Ne! Mně taky ne. A tak jsem bratrovi poradil, aby si hned z rána zajel do vesnice na trh a koupil si tam štěně. A na našem ostrově Sky máme speciální plemeno teriéra, který se podle toho ostrova Sky nazývá Sky teriér. A to štěně se jmenuje Gordon. Gordon. No ale počkejte, já mám pocit. Jo, Gordon, protože pejskové mají rádi, když mají ve svém jméně R. No. Ale mám takový pocit, že se bratr s tím Gordonem z toho trhu právě vrací. Broskota je jeho farma, jako obchod, kde nic zdarma nerozdá a všechno prodá. Humání je sír a tak ti voda nedávejce, ani tuřín zdarma, ani trošku muřín nerozdává chléb ani sůl. Farma je dvůl. Já teď půjdu dozadu, aby bratr nevěděl, že vám tady o něm za jeho zády vyprávím, a vy se dívejte, jak to bylo dál. Nedám vejce ani tuřín, zdarma ani nožku muřím, nerozdávám chléb ani sůl, farma je důl. Tak pojď, Gordone. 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 Že by ten pes někde spal, no to je výtečné. Gordone! No konečně, tady čmucháš, ano, tady. Co pak to tam máš? Nějaká myš. Nech jí a pojď ke mně, blíž. Tak! Takže Gordone. Gordone! Gordone! No. Farmu pěkně ohlídej. Dobrý pozor na všedej. Já teď půjdu obědovat, protože mám velký hlad. No a ty pěkně hlídej a buď hodný pes. Tak, hodný pes. Bratr šel k obědu a mezi tím. Budu hodný pes, ví to les i ves. Budu hodný pes, ví to les i ves. Jo, co je to tady za tím tuřínem? Zase nějaká díra. Možná díra netopíra. Musím to prozkoumat. No, tady je ale tma. Malý Gordon zkoumal, cože je to za tím tuřínem za díru. No a v tom přišel na dvorek farmy zloděj Jamie. Já jsem zloděj jménem Jamie, kradu cizí věcičky. Přikradu se vždy, když zmizí farmář z této farmičky. Já jsem zloděj jménem Jamie, mám rád věci kradené. Já jsem zloděj jménem Jamie, kradu všechno nežené. To je zloděj jménem Jamie, má rád cizí věcičky. To je zloděj jménem Jamie, krade on je všecičky. To je zloděj jménem Jamie, má rád věci kradené. To je zloděj jménem Jamie, krade všechno nežené. Ale to se podívejme, to jsou mi věci. Farmář tady nechal mísu s vejcinou, to je výtečné. Od této chvíle budou mé. Počkat. Ouha, ouha, čípak, ouško to tu čouha. Je to krtek? Nebo rejsek? Ne! Podržte mě, je to pejsek. Nikdy bych se nenadál, že by se tu pes kdy vzal. Dobrý den. No, dobrý. Koupili tě potají. Tak jak pak ti říkají? Gordon! A vy jste prosím kdo? Já? Já jsem přítel farmářů. A hned vysím, jestli lžu. Přítel Jamie, kamarád. A vy máte prosím hlad? Cože? Co ta mísa s vajíčky? Jo, ta je moje maličký. Dneska jsem se pro ní vrátil. Myslel jsem, že jsem ji ztratil, a pak jsem se rozpomenul, že jsem ji zde pouze nechal. No tak nashledanou. Já velmi spěchám. Jo, a buď tak hodný, pejsánku. Vyřiď panu McDouglovi moje vřelé pozdravy.
ať se někdy zastaví. Naschledanou. Naschledanou, pane Jamie. Jo, budu hodný pes. Vyřídím to pěkně hbitě. Neodkladně, okamžitě, ještě dnes. Tak. Pane McDougle! Pane McDougle! A roztrpčený bratr vyšel před dům. Gordone, proč mě rušíš u oběda? Z pozdravy se čekat nedá. Navíc, mám být hodný pes, vyřídím to pěkně hbitě, neodkladně, okamžitě, ještě dnes. No, dobře, a co pak vyřídíš? Přítel Jamie tě pozdravuje. Cože? Přítel Jamie tě pozdravuje. Zloděj Jamie. Mokrý obklad i hned dej mi ten zloděj. Ten známý lapka, v čem jsem přišel zase zkrátka. Vejce. Ukradl je. No cokoliv bych tedy čekal, ale... Že si nezaštěkal, proč? To já vím. To já prosím neumím. Co je štěka? Čem mě budeš ještě lekat? Ty štěkání neovládáš. Já nevím, co po mně žádáš. Umím trhat bačkory. Umím spát. A umím papat. A pak v každé dlouhé chvíli honí vám se za motýly. On neumí štěkat. Pes, co štěká, to je třída. Takového psa jsem chtěl, co zažene ničemu. Ale vidím, bohužel, že ty jsi mi k ničemu. Styď se, ty hlupáči, ach jo. No, malý Gordon tam stál a měl se stydět, ale vlastně vůbec nevěděl, proč a nač. A v tom přišla na dvorek farmy kachna Rachel. Kačenko skákává, naše vejce se ztratila, no to abych se z toho zbláznila. Ne, nestratila, Rachel milá, zloděj si je přisvojil. Než jsem stačil dojíst chléba, stuřínu si zakrojil, ukradl je prostě sebral, než jsem dopil mléko z vědra. No a to všechno jenom proto, že pes Gordon neštěkal. To je to milé stěně. Čuču, ňuňu, milánku, nechceš hamat tvavičku? No tak usměj se trošičku. Mám to. Prospím se a hned den příští prodám čokoláda pržišti. Ne, jen ho prosím neprodej, Gordone, je ještě dítě, jako moje kachňátko. Uvidíš, že zakrátko bude štěkat štěňátko. No tak ruku do ohně bych za to nedal, ale dobrá, uděláme velký pokus. Dám mu ještě jednu šanci, ale jestli tuřín v ranci zloděj zase odnese. Pozor dej na nevítané hosty a já se teď trochu prospím. Jo, bratr si šel po obědě zdřímnout a mezi tím. Tak, chlupáčku, všechno vím, já tě štěkat naučím. Skutečně? Bezpečně, se mnou vždy a všechno zvládneš. Špatně jistě nedopadneš. Štěkat můžeš jako drůbež, když chceš, tak všechno zmůžeš. No, co mám tady dělat? Sleduj mě a opakuj. Takže za prvé, zadržíš dech na chvilku. Tak našpulíš pusinku a vykřikneš. Káč, káč, káč. Zkus to. Jo, dobře, takže. Zadržím dech na chvilku. Našpulím pusinku a vykřiknu. Pláč, pláč, pláč. Dobře. Co je to pláč? Já jsem ho asi rozplakala. No to jsem tomu ale dala. Nepláč. Budeme se hezky učit štěkat. Ano, tak ještě jednou. No. Takže, zadržíš dech na chvilku a to ti jde docela hezky. Tak nešpulíš pusinku a víš co, zkusíme jenom takovou krátkou formu, ano? Vykřikneš jenom tak kratičce, kratoulince, kač. Tak, zkus to. Jo, takže zadržím dech na chvilku a to mi jde mimochodem hezky. Tak krašpulím pusinku a vykřiknu jenom tak krátce, kratoulince. Tlač. Dobře. Ne, tlač.
Ne, nebudeme plakat a nebudeme ani tak... No, slyšíš to ká, jako kačena, ká, káč, káč, káč. Aha, tak já to zkusím. Zadržím dech na chvilku. Až polem pusinku a vykřiknu ká, jako kačena, ká, káč, káč, káč. Dobře. Výborně, tak. A já spěchám do zahrady zkontrolovat kachňátko. No a ty hezky trénuj, trénuj štěňátko, trénuj štěňátko. Děkuju, paní Rachel. Tak, já už to opravdu umím. Zadržím dech na chvilku. Našplním pusinku a vykřiknu. Káč, káč, káč. No jo, ale musím trénovat. Budu trénovat tady za tím tuřínem. Káč, káč, káč. Malý Gordon trénoval to svoje štěkání a v tom přišel na dvorek farmy zase zloděj Jamie. Já jsem zloděj jménem Jamie, kradu cizí věcičky, přikradu se vždy, když zmizí farmář z této farmičky. Káč, káč, káč! Počkat, to jsou mi věci. Farmář nezavřel kačenu v pleci. No to si dneska pochutnám. Kachnička na pomerančích. Nejraději bych zpíval, tančil. Chytím ji do pytle dám a pak si na ní pochutnám. Tak kde si kachno? Je tady ale tma. No tak pojď hup. No šup šup, hezky s tebou do pytle a jdeme. Neškubej se kachno, hloupá. Oškubu tě pěkně sám. Tak tě vhodím do vařící vody. Opeřím, osolím a potom pěkně sním. Ale tady uvnitř jsem přece já. Mlč, ty kachno neschopná. Jak můžeš být já, když já jsem přeci zde? A mně to tak nepřijde. Tady uvnitř jsem já, Gordon pes. Kachno, ty jsi jako lstivý had. Snažíš se mě obelhat, kdybys byla pes, tak štěkáš. Ale já jsem přece štěkal. Jo, a já jsem se div nepolekal. Kam jsi šla, kachno, pojď sem, pojď. No nevylezej z toho pytle, pojď hezky ven. Jdeme. Mamo, utěk, kutě, to je Gordon. A cože jsi to tam dělal? Štěkal. Tě, ukaž já. Ano, prosím, asi tak. Zadržím dech na chvilku. Našpolím pusinku a vykřiknu. Káč, káč, káč. Tohle, že je štěkání, no zcela jistě není správné, ale uhni. Hlavně, co já teď budu jíst? Jenom tuřín. No, pravda je, že stravu dietní žaludku dlužím, ale je snad mojí vinou, že cpu se samou bílkovinou. Nashledanou. Nashledanou, pane Jamie. Ach jo, tohle to je zase k pláči. Ach. Malý Gordon tam stál, byl zase smutný, ale v tom si šla na dvorek farmy kočka Emma. Hele, chundeláči. Proč hledáš jako na lesy? Chceš prohrávnout pačesy? Kdo jsi a co tady pohledáváš? Já jsem nový pes Gordon a já nic nehledám, já tady hlídám farmu. Ty jdi hlídat na plovárnu. Tam je jenom moře vody, kterou nikdo neukradne. Ach jo. Ale vidím, že jsi na dně, tak co pak máš za problém? Žádný problém, já štěkám. No ty štěkáš. No tak se pochlup, ukaši já. Ono, prosím, asi tak. Zadržím dech na chvilku. Našpolím pusinku a vykřiknu. Káč, káč, káč. Všech Mickey Mouse. To tě snad učila kachna Rachel. Ano, proč právě ona vyučuje? Protože pán povídal, že mě prodá na trhu, když se štěkat nenaučím. On tě prodá za to ručím. A ne, že by mi to vadilo, podle mě, a to mi věz. Je každý pes jen na přítěž. Ale že je mi tě líto, já se smiluji. A já tě štěkat naučím. A ty jsi taky pes. Ale co tě nemá? Ne, já jsem klapouchá kočka Emma. Nejmoudřejší zvíře z farmy, takřka hlava rodiny. Proto mohu vyučovat a dávat ti hodiny.
Štěkání? Jistě, že ty trdlo. A co mám tedy dělat? Sleduj mě a opakuj. Tak. Začal jsi dobře, zadržíš dech na chvilku. Našpolíš pusinku a vykřikneš. Mňau, mňau. Opakuj. To zase jinak. Takže zadržím dech na chvilku, našpolím pusinku a vykřiknu. Au, au. Mě snad veme děs. Šlápla jsem ti na ocas? Ne. Tak proč fňukáš? Máš štěkat jako já, tak ještě jednou. Zadržíš dech na chvilku. Pak našpulíš pusinku a já nechci slyšet žádné au. Budeš štěkat hezky měkce jako já. Mňau, mňau. Tak, opakuj. Zadržím dech na chvilku. Našpulím pusinku a nechce slyšet žádné au. Hezky měkce. Tak... Jau, jau. Dobře. Proč tady pořád fňukáš, naříkáš? Kdo na to má mít nervy, na tohleto, prosím tě. Tak nic. Tak ještě jedno. To je hrůza to. Zadržíš dech na chvilku. Našpolíš pusinku a vykřikneš m, jako mýca, mýca, m. Mňau, mňau. Aha, já už asi vím, počkat. Zadržím dech na chvilku, našpulím pusinku a vykřiknu m jako mýca, m. Mňau, mňau. Dobře. Výborně, kotě. Teda štěně, no. Ano. Takhle se štěká. Štěkání je věda. Mně to potom nedá a naučím tě ještě příst. Teď jdu ale něco sníst, mám hlad. Tak hezky trénuji, mňau a zatím čau. Kdo to kdy viděl? A když štěkání vyučovala kachna. Ach jo. Jo. Tak teď už to ale opravdu umím. Zadržím dech na chvilku. Našpulím pusinku a vykřiknu. Mňau, mňau. Umím štěkat jako kočka Ema, ale taky jako kachna Rachel. Káč, káč, káč. No tak tohle to už ale vůbec není k pláči. Říkal si malý Gordon, jenomže v tu chvíli přišel na dvorek farmy Beran Cameron. Hele, hele, kundeláči. Kdo jsi a co tady pohledává? Já jsem prosím nový pes Gordon a já nic nehledám, já tady hlídám farmu. A ty jdi hlídat na plovárnu, tam je jenom moře vody, kterou nikdo neukradne. Ach jo. Ale vidím, že jsi na dně, tak co pak máme za problém? Žádný problém, já štěkám. Ty štěkáš, no tak to se pochlub, ukaž jak. Ano, prosím, asi tak. Zadržím dech na chvilku, našpulím pusinku a vykřiknu. Mňau, mňau. Cože? To tě snad učila kočka Ema? Ano. U všech ovčích babiček? Proč právě ona vyučuje? Protože je nejmoudřejší zvíře z farmy. Ne, to jsem přece já, ty vado. Já tu vedu celé stádo. Já jsem vůdce učitela. Kdybych jen trochu chtěl, ha, štěkat bych tě naučil. A ty si prosím, kdo? O, pardon. Já jsem Beran Cameron. Nejmoudřejší zvíře z farmy. Takřka hlava rodiny. Proto mohu vyučovat a dávat všem hodiny. Jo, a mě taky? Ne, zlobím se. Musíš počkat, až to přejde. Tak dobrá, tak já počkám třeba mnoho dní. Vidím, že jsi způsobný, no dobrá, není tedy ke škodě začít zrovna v tuto chvíli. Takže, chundeláči milí, sleduj mě a opakuj. Tak. Zadržíš dech na chvilku. Našpulíš pusinku a vykřikneš. Bé. Opakuj. Yes, zase jinak tak. Zadržím dech na chvilku. Našpulím pusinku a vykřiknu. Ne. Dobře. Ale ne. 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 To je materiál.
Jo. No, uklidni se, Kamerone. To je hrůza teda. To jsem ještě neviděl. No tak ještě jednou. Jo. Takže zadržíš dech na chvilku. Našpulíš pusinku a já nechci slyšet žádné ne, hezký jako já. Bebe. Popakuj. No takže zadržím dech na chvilku. Tak našpulím pusinku a nechce slyšet žádné ne, takže... Meme. Co to vydáváš za zvuky? Vždyť ty mečíš jako koza. Oh, no, mě se dělá úplně špatně. No ale nic, nevzdám to. Chyba není ve mně, tak... Zak ještě jednou. Naposledy. Zadržíš dech na chvilku. Našpulíš pusinku a vykřikneš B jako beran. B, D, D, B. No tak, takže zadržím dech na chvilku. Našpulím pusinku a vykřiknu B jako beran. B, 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 B. Dobře? Výborně. Takhle se štěká, ano. Štěkání je věda, no mě to potom nedá a naučím tě ještě trkat. Teď jdu ale vodu srkat, mám žízeň. Hezky trénuj, B, jak ses to naučil ode mne. Kdo to kdy viděl, aby štěkání vyučovala kočka? Jo, tak teď už to opravdu umím. Zadržím tak na chvilku, našpulím pusinku a vykřiknu. Káč, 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 mňau, mňau, B, B. Umím štěkat jako kachna Rachel, jako kočka Emma, ale taky jako beran Cameron. A teď, když přijde zloděj Jamie, uslyší mě, lekne se a uteče. A já si tady na něj počíhám. Malý Gordon číhal na zloděje a ten za chvíli opravdu přišel. Já jsem zloděj, jménem Jamie, kradu cizí věcičky. Nazdar, Gordone, co pak to plácám. A co pak ty, co pak máš nového, povídej. Já už jsem se naučil štěkat. No tak počkej, počkej, chceš mě lekat? Ty já štěkat, no tak víš co, ukaž mi to, ale jenom tak potichu, potichoučku, dobře? Jo, dobře, tak pozor. Zadržím dech na chvilku. Našpulím pusinku a vykřiknu. Káč, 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 mňau, mňau, bebe. Proč se smějete, pane Jamie? Vy jste se měl leknout a utíkat. Jo, utíkat. Ale to já budu. S tebou. Vždyť ty jsi hotový umělec. No to je věc. Počkej, já tě budu vozit v kleci na kolečkách. Jo, ukazovat dětem, paním, slečnám, juhu, juhu, no to bude na vesnici vzruchu. Ty budeš vystupovat, no co víc bys chtěl, ale já budu krotitel, prásk, a taky ředitel, a budu prodávat lístky v kase, jeden zapečené prase, zalahodné šunčičky, dušené paštičky, už žádná jídla na příděl, vždyť psa, co kváká, mňouká, bečí, jak živ nikdo neviděl. Tak co, jdeme? Ne, mně se tady líbí. Mně se tady líbí. Toho to zajímá. Když se mnou nepůjdeš po dobrém, no tak se mnou půjdeš po zlém. Tak a jdeme. Co to je, puste, jdeme. To je hrozné. Puste mě, pojď. Ty potvoro, ty jsi mě kousnul. No počkej, já ti dám, však já ti to spočítal. Ale v tom přišla na dvorek zase kachna Rachel. Jejejejejej, kačenko skákavá, no kdo to tady láteří? Ha, hloupá kachna, já budu mít fajn večeři, tak. Co to děláte, puste? Jdeme. Puste mě. Jdeme. Pomoc, pomoc. Gordone, pomoc. Ten ti tak pomůže, hezky jste ho naučili štíkat. Kač, kač, měl, měl, bebe. Kde pak ten nic nesvede, co Gordone? Já tu pohádku musím zastavit. Malý Gordon se opravdu musí naučit štěkat. Vy víte, jak štěkají pejsci, že jo? Jasně, tak počkejte. Gordone, ty dávej pozor. Aby to mělo pravidla, Gordon umí to. Zadržíš dech na chvilku, našpulíš pusinku, takže takhle začneme. A potom jenom třikrát. Třikrát jako pejsek uděláme hav, hav, hav. Takže pozor. Gordone, dávej pozor. Zadržíme dech na chvilku, našpulíme pusinku a třikrát. Ha, ha, ha!
Bezvadný, to bylo výborný. Tak co, Gordone, máš to? Počkej, já to zkusím. Zadržím dech na chvilku, našpulím pusinku a vykřiknu třikrát ňaf, ňaf, ňaf. Gordone, ňaf, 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 takhle štěká pudlík v kabelce. No a ne hlídací pes to je něco mohutného. Já už vím, kde je chyba. My musíme být opravdu obrovský hlídací pes. Takže se postavím, aby jsme byli co největší. Postavte se. Kdo může, tak se postaví, kdo chce, ano. No teď jsme ale vysoký, jo. Máme takovýhle ramena. A teď pozor. Hlídací pes kouká kolem sebe. Něco zmerčí, zadrží dech na chvilku, našpulí pusinku a třikrát. Ha! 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 Bezvadný, děkuju. Tak co, Gordone? Už to chápu? No počkej, já už asi vím, takže. Jsem mohutnej, obrovský, mám takovýhle ramena, koukám kolem a teď něco zmerčím, zadržím dech na chvilku, našpulím pusinku a vykřiknu, ha, ha, ha! Jo. Tak, děkuju a teď se můžeme vrátit do pohádky, takže jak to tady bylo? Ha, hloupá kachna, budu mít fajn večeři. Co to děláte, puste? Jdeme. Pomoc. Pojď. Pomoc. Gordone, pomoc. Ten ti tak pomůže. Hezky z toho naučili štěkat. Kač, kač, mňau, mňau, bébé. Grepa, který nic nesvere. Co, Gordone? Zadržím dech na chvilku. Našpulím pusinku a vykřiknu. Ha, ha, ha! Co to bylo? On štěkal. On štěkal? Já jsem štěkal. Ha, ha, ha. Prosím tě, Gordonku, buď ticho. Ha, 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 ne. Tiše přiběhne farmář z holí. Dá mi výpras, víš, jak to bolí. Ha, ha, ha. Gordone, prosím tě, ticho. Ha, ha, pomoc, pomoc, pomoc. Ha, ha. Jo, lišák upaloval, až se za ním prášil. Ale v tom přišel na dvorek i můj bratr Donald. Co to bylo, kdo to byl? Gordon, on mě zachránil, lišák. Lišák mě pod krkem chytil, tu se na něj Gordon vřítil a štěkal jako opravdový pes. Oslavme to ještě dnes. Na co máš chuť, Gordonku? Chceš kost nebo lasponku? Slavnost pěkně vystrojíme, balonky ti nastrojíme. Hned dojdu pro zvířata, budou tady na to tata. Tak já letím. To byl ale horor, milé děti. No tak já letím. Já. Gordone. Ty ses naučil štěkat, lumpy lekat. To by věru nesmet každý. Můžeš s námi zůstat navždy. Tak pojď, ty můj pejsku šikovný, půjdeme na oslavu. Jo, ty si dáš kost a já bílou kávu. No tak pojď. No a taky, že šli spolu bok po boku, jak už to tak u člověka a psa bývá. No tak vidíte, malý Gordon se nakonec opravdu štěkat naučil, ale proč? Protože vy jste mu co? Pomohli, to je velice důležité. Pomáhat si. Ne každý všechno umí, ale když ten, kdo to umí, mu to ukáže, tak ho to naučí. A když si takhle budete pomáhat navzájem, tak se nakonec naučíte úplně všechno. Tak jako Gordon to štěkání. Takže já vám opravdu ještě jednou moc děkuju. A můžeme si říct, že malý Gordon tady mohl na farmě mého bratra zůstat a stal se jeho miláčkem. A stal se taky přítelem všech, no všech, krom zlodějů. A já si teď ještě půjčím od pana Berana Camerona zvonec. Dovolením, pane Berane. No a když na ten zvonec zazvoní, tak té dnešní pohádky je konec.